Už naše babičky říkaly, že příroda léčí. A netýká se to jenom bylinek, ale taky nejrůznějších minerálů. Tak se pojďme zeptat, jakým způsobem si můžeme pomoct. Co to je homeopatie a jak nám může pomoci? To nám poví pan doktor Alexandr Fesik z Akademie klasické homeopatie. Dobrý den. Dobrý den. Možná začneme tou první otázkou. Co to vlastně je homeopatie? Homeopatie je velice sofistikovaná věda a praxe. Hlavně je možnost diagnostiky a léčby. Dle naší definice to je systém znalosti o individuálním vývoji organismu. Hahnemann předpokládal, praxe to potvrdila, že všichni lidi jsou různí, proto potřebují individuální lék. Vy jste zmínil to jméno Hahnemann, takže se podíváme teď trošku do historie. Kdo byl pan Hahnemann? Samuel Hahnemann byl velice vzdělaným lékařem, velice slušně ovládal botaniku, chemii, měl talenty na jazyky, byl velice dobrým klinikem a pozorovatelem. Když vezmete dobu jeho života 1755 až 1843, tak vidíme, že v tu dobu průměrná délka života byla 33 let a on to zvládal 88. Takže to bychom řekli, že homeopatie nám může pomoci v mnoha problémech. S čím nám může pomoci? No, homeopatie může nám pomoct od běžné podzimní rýmy. Dobrý den, teď vyjdete ven, teče vám z nosu. Může vám pomoct při nějakých závažnějších problémech, včetně usazení cholesterolu v cévách. A tím pádem prodloužit život. Jsme schopni pomoct najít tu správní individuální cestu, jak sebe najít, protože spoustu lidí nevědí, co jako v tom světě dělat, jako čeho vyvarovat se, čeho nebát se a tak dále. A je to všechno přírodní cestou? Samozřejmě je to přírodní cesta. Používáme byliny. Pomáhá homeopatie jenom lidem nebo třeba i zvířatům? Homeopatie vynikající pomáhá zvířatům. Při spoustu nemocí od infekčních, k příkladu existuje taková leukemie koček, na kterou není v standardní medicíně nabídka, homeopatie velice slušně těm kočkám pomáhá. Jak vypadá taková první návštěva u homeopata? Prohlídneme, jak přichází, jak posadí se, jak sedí. Potom zeptáme se, co vás trápí. Vyslechneme pacienta. Potom položíme mu pár otázek. Obvykle začínám prohlížet dlaně, ruce. Samozřejmě prohlížím oči, úsměv a když smím, tak požádám ho, ať ukáže jazyk. A dle toho je hodně informace o zdravotním stavu pacienta. Na krabičce léku najdeme složení, ale jak je to u homeopatik? U homeopatik píše se hlavní látka, z které připravuje se potom homeopatický lék. Lékárník homeopat vezme tu látku. Perni jsou neskutečné tvrdé podmínky pro určování totožnosti, takže jsme v tom podleháme všechním pravidlům státní ústavy pro kontrolu léčiv. Existuje na to evropský lékopis. Často se říká, že homeopatika jsou takové sladké cukříky. Co je na tom pravdy? Existuje homeopatika, které nejsou sladké. Dělá se to schválně, aby na to nezvykali děti, dospělé, které jsou závislé na sladkém, nebo zvířata. My sedíme v učebně, takže můžeme potvrdit, že v homeopatice se člověk může vzdělávat? Ano. Nabízí se vzdělání pro raději odborníky, lékaře, veterináře, magistry. Ale samozřejmě, když vidíme možnost, tak sestry, farmaceutické asistentky nebo porodní asistentky. Samozřejmě, když někdo chce poznat sebe, tak protože homeopatie je ideální cesta k poznání sebe, k pochopení svého života, tak taky takové lidi vítáme. Příroda nám sice ukazuje směr, ale každý si svou vlastní cestu už musí najít sám.